Krásný den, je 2. dubna 2020. Stojím před stolem, kde máme převislé muškáty super kaskády. V loňském roce jsem měl malé množství těchto pelargonií převislých a jenom se za něma zaprášilo, bylo o ně veliký zájem. Letos je tady mám je připravený, ještě nám nenakvětají, ale vykvetl první květ a já vám ukážu ten rozdíl v tom květenství. Superkaskáda má trošku menší nárůst, takže když normální muškáty, ty jednoduché, narostou metr, tak tady ta superkaskáda naroste 3/4 metra. Což si myslím, že naprosto je dostačující. Má krásně pevné listy, je velice kompaktní a velice dobře odolává větru. Takže s ní větr tak nepohybuje tady s tímto muškátem. Takže tam, kde to má, je větrno, tak bych tady to doporučil. Pokud máte moje truhlíky zavlažovací, tak dávám i 10. Celý tento pak vsadím do truhlíku, do 50, do 60. Pak je to hustý, kompaktní, nádherný, plno květu. Tak a protože mě letos vykvetl teprve první květ, tak vám ukážu ten rozdíl v tom velikosti toho květu. Nemusíte se bát tady tohoto muškátu, protože vy se bojíte dělat změnu. Kdyby ten muškát superkaskáda byl v televizi, to je on, kdyby to bylo v televizi, tak bude obrovská poptávka potom. Ale protože to není v televizi, tak ta poptávka není. A tady je ten normální květ toho muškátu. Je mnohem větší, barva je červenější, taková výrazná. No úplně nádhera. Tak tady ještě přejdu. To jsou taky ty normální, které vy znáte. Ty obyčejný, jednoduchý. Tak superkaskáda vypadá takhle. Kompaktní rostlina, 3/4 metra převis. Větší květ a lepší vybarvenost květu. Tak to je všechno, tak já projdu ještě kolem tady stolu. Tady máme bílou kopretinu v květináči, příští rok už ji budu dělat. No a tady procházím kolem stolu, kde máme připraveny superkaskády. Já si myslím, že tady ta ukázka bude stačit a že vás trošku tak přesvědčím a vy budete objednávat superkaskádu, anebo můžete objednat ten normální muškát a superkaskádu a můžete to mixovat na půl. Tak já se těším, že budete objednávat, anebo že přijedete do Boskovic. Tak v Boskovicích. Naschledanou.